Nazdar! Čau. Písku, dvakrát za tebou! Narosky! Kde je Patrik Cvikl? Patriku! Patriku! Písku, to bylo moc rychle. Poprosíme chvátku, aby se padali za náma. Ona má dneska výsledky. A i Šárka si zaslouží krásnou písničku. 3, 4, hodně. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Šárko. Hodně štěstí, zdraví. Já mi to se bude. Šárka si pro svoji dobrotu přijde večer na štát. Tam s náma povíde. Zatleskejte si. Tak, už je hodíme. Vyskl mi pěláme.